Takže ahoj, tady Krvlit. Dneska je teda zima a já jsem se vypravila do Moravské Třebové, protože má přijít můj přítel a možná natočíme nějaké videjko, ještě nevím. A teďka jdu na autobus, uvidíme, jak to budu stíhat, protože už tak mám nějaké trošičku větší zpoždění, takže to bude určitě, ale nejlepší za 10 minut, 10, takže uvidíme, jak to bylo, ale chtěla bych to, aby mě potom nemusel jít někdo do Moravské, nebo abych já nemusel čas, protože to nestíhám, nevím, to nestíhám. Jinak pokud to na sobě, tak tu je háčková lenka, to háčková nebo patici, ještě nejsem takový restaurant, kde se nosí takovýhle ošklivý čepice a dále zde úřadu. A to je takový trend, tak momentálně ten trend zkusím pustit. Jako poháčka, tak se mi říká, jo, proč ne. Ten mi poháčkoval čepicu, která mi sice nesedí na uších, ale uši si zakrývá vlastně trošku kapucou. A takže jsem vlastně teďka obětl, vlastně takovou čepici. Chtěla bych si podřídit časem, což nevím, kde to bude. Tak bych si chtěla pořídit pejsku. Ale dobrý den, ale nevím kdy. Jak to uvidíme. No a jinak už se trošku aj těším na to, až bude u mě přítel. Vlastně trošku hodně se těším, ne? Protože je to nejenom můj přítel, ale i můj snoubenec, takže se na něj těším. No a takže tak. Já jsem včera chtěla natáčet, jenže včera nebyl časík asi tak, protože jsem ještě dolečovala nemoc. Vlastně já jsem ještě tak trochu nachcipaná ještě teďkon, jenže teď to tam není horší jako minulý týden. Minulý týden to fakt bylo hrozný. To jsem šla do práce v úterý, nebo ve středu mě začal škrábat tak trochu v krku. Jo, v úterý jsem šla do práce, ve středu mě začalo tak trošku škrábat v krku, takže jsem po chvilkách přestala mluvit a strašně jsem kašlala. Oči mě se zhrlí, z nosu mě teklo, takže tak. No a takže jsem se rozhodla, že prostě nic. Tak jsem šla k doktorovi, ten mi napsal antibiotika, takže jsem ty antibiotika začala brát a jako jo, pomohlo mi to. Tak už jsem skoro na zastávce, tam je jedna paní, takže to nebudu teďka natáčet na zastávce, chtěla jsem, nebudu. Tak já se s váma rozloučím, to je zatím všechno. Když ne, tak se uslyšíme potom. Tak jo, čau.